Jmenuji se Romana Obršálová, pracuji v IKEA na oddělení dekorací od června roku 2023. Pracuji v dílně šicího servisu. Do IKEA jsem se rozhodla přihlásit přes agenturu, která mě zprostředkovala práci pro znevýhodněné. Na práci v IKEA se mi velice líbí a hodně jsem uvítala možnost kreativity, možnosti být v pohybu. Jelikož mám zdravotní znevýhodnění, tak nemohu dlouho sedět a je tady výborná komunikace. Na našem oddělení oceňuji mladý kolektiv, bystrý kolektiv, komunikativní a laskavý přístup. Rozhodně doporučuji přihlásit se do IKEA pro osoby, kteří mají znevýhodnění, zdravotní nějaké potíže, nebát se, komunikovat a vyzkoušet, protože se vždycky tady nějaká pozice najde.